Hezký den, přátelé, vám všem, zejména těm, co máte rádi veterány. Po roce opět vyjedou z areálu centra Kociánka v Králově poli do kopce směrem k soběšícím historické motocykly a automobily. Závody do vrchu se zde jezdily už od roku 1924. Přihlášeno je 300 posádek se strojí dnes už převážné většině neexistujících výrobních značek. Přijďte se tedy v sobotu 28. září podívat na akci ozvučenou duněním historických strojů, ale také provoněnou ricinem.